Krásný den, já vás vítám u dnešní jemné ranní vinyasa lekce. Pojďte si najít nějaký pohodlný set, zatlačit obě dvě sedací kosti dolů do podložky a s nádechem prodloužit páteř. Jako byste chtěli o pár centimetrů povyrůst. S výdechem uvolněte ramena, čelisti, všechny svaly ve tváři. Přeneste pozornost ke svému dechu. Dlouhý hluboký nádech do břicha a výdech. Nádech přes břicho do hrudníku a výdech z hrudníku a pak z břicha. Nádech do břicha, do hrudníku až ke klíčním kostem a výdech, klíční kosti, hrudník, břicho. Pojďte si dát ještě 3 takovéhle nádechy a výdechy ve svém vlastním tempu. Poslední nádech a poslední výdech. Pomalu otevřete oči, s dalším nádechem vytáhněte obě dvě ruce nahoru ke stropu, dlouhá rovná páteř a výdech, levá dlaň na pravé koleno, pravá ruka míří za tělo do zádu, rotace, pohled přes pravé rameno do dály. Chci se s každým nádechem vytáhnout o něco výš a s každým výdechem jít o něco hloubš do rotace. Ještě jednou nádech, dlouhá rovná páteř a výdech, pohled přes rameno. Nádech, vrátíme se na střed, vytáhneme pravou ruku nahoru ke stropu. A s výdechem úklon doleva. Levá ruka zůstává na koleni. Dlouhá pravá strana těla. Nádech, vytáhněte se za konečkama prstů a výdech maličko hloubš. Nádech na střed a výdech rotace. Pojďme to zrychlit a párkrát zopakovat. Nádech, pravá ruka nahoru, pohled vpřed, výdech do strany. Ještě jednou nádech nahoru, výdech rotace, nádech nahoru a výdech do strany. Nádech, pravá ruka vzhůru a pak zasaďte pravý loket do levého. Zkuste obtočit předloktí kolem sebe, možná spojit dlaně, možná hřbety rukou, tak jak vám to dneska vaše tělo dovolí. Pojďte s nádechem vynést lokty nahoru ke stropu, jemný zákon hrudní páteři a výdech, lokty k pupíku, kolatá záda. Ještě jednou nádech, lokty nahoru, otevřený hrudník, pohled ke stropu a výdech zabalíme. Poslední opakování, nádech, rosteme vzhůru a výdech uvolníme. Rozpleťte ruce, nádech, paže podél uší. A s výdechem pravá dlaň na levé koleno, levá ruka míří dozadu, pohled přes rameno. Nádech, dlouhá rovná záda a výdech rotace. Ještě jednou nádech a výdech. Nádech, pohled před, levá ruka vzhůru a s výdechem jdeme úklon do strany. Nádech do levé strany těla, výdech o maličko hloubš, nádech, pohled vzhůru a výdech rotace. Nádech, pohled vpřed a výdech do strany. Ještě jednou nádech a výdech, nádech na střed a výdech úklon. Nádech střed, tentokrát zasadíme levý loket do pravého, propleteme ruce, dlaně k sobě, nádech, lokty vzhůru a výdech, lokty k pupíku. Nádech a výdech. Ještě jednou naposledy nádech nahoru a výdech dolů pomaličku. Rozpleťte ruce a pojďte najít svoji cestu do spícího dítěte na konci vaší podložky.
Protáhněte paže k jejímu začátku, na chvíli odložte čelo dolů do země. Klidně kolena od sebe, abyste měli prostor na břicho. Jenom 2 dechy tady. Ještě jeden poslední nádech. A výdech. Nádech, pohled mezi dlaně a pak pomalu najděte cestu až do hlubokého předklonu na konci vaší podložky. Chodidla pevně v zemi, pokrčená kolena, břicho na stehnech, úplně uvolněná horní polovina těla. Můžete si zakývat hlavou a jenom visíme dolů. 2 nádech a výdech. Ještě jeden nádech. Výdech, pokrčíme kolena a s nádechem obratel po obratli, neseme se vzhůru. Pojďme přidat ruce, nádech, pohled mezi dlaně, výdech, hluboký předklon. Pojďme udělat několik krůčků rukama až na začátek podložky do prkna. Nádech tady, výdech, kolena a celé tělo dolů do země až do lehu. Nádech, baby cobra, pohled vpřed, nárty tlačíme do země. A výdech, pés hlavou dolů. Zůstáváme nádech a výdech. Pojďme ručkovat ke konci podložky, takže ruce k nohám, hluboký předklon. A s nádechem už se neseme nahoru do stoje, přidáme pohled ruce, nádech. Výdech, hluboký předklon, padáme dolů, klidně pokrčená kolena, břicho na stehnech. Ručkujeme do prkna. Jakmile tam dojdeme s nádechem, váha vpřed a výdech, kolena, hrudník, brada dolů do země. Nádech, kobra, hrudník dopředu, zatlačte dlaně do země a do zádu. A výdech, pés hlavou dolů. Jeden nádech. A výdech, jdeme ke konci podložky. Poslední cesta nahoru s nádechem, paže ke stropu. S výdechem klesáme dolů, hluboký předklon. Ručkujeme do prkna. Jakmile tam dojdeme, nádech, váha vpřed. Výdech, chaturanga, pokrčíme lokty. Nádech, pés hlavou nahoru, otlačíme se od dlaní. Výdech, pés hlavou dolů, boky vysoko. Jeden nádech a jeden výdech. Nádech, pravá noha nahoru ke stropu, třínohý pes. Boky vedle sebe, s výdechem dokročíme mezi naše dlaně. Vysoký výpad, nádech, ruce ke stropu. Výdech, bojovník 2, stočíme levou patu dovnitř, přední koleno pokrčené a jemně ho tlačíme směrem ven. Dlouhé paže, nádech a výdech. S nádechem obrácený bojovník, pravá ruka míří nahoru, dlouhá pravá strana těla a s výdechem pravý loket na pravé stehno, levá ruka podél vašeho ucha do dály. Nádech. A výdech, dlaně dolů do podložky. Pojďme teď překřížit pravé stehno přes levé, pokrčit obě 2 kolena a otlačit se od dlaní. Takže boky tlačíme směrem k patě. Nádech, koleno k hrudníku, prkno, váha vpřed a výdech, pés hlavou dolů. Nádech, zvedneme paty, pohled dopředu, výdech, pokrčíme kolena, krok nebo skok na začátek podložky. Nádech, rovná záda a výdech, hluboký předklon. Pojďme s nádechem do židle, pokrčená kolena, přeneseme váhu na levé chodidlo, pomaličku zvedáme pravé koleno k hrudníku, levá noha zůstává pokrčená, pojďme překřížit zase pravé stehno přes levé, možná zachytit i konečky prstů vzadu za naše stehno, pozice orla. Nejprve klesá pravý loket dolů, levý loket zasadíme, stočíme ruce, chytneme dlaně. Zůstáváme tady 2 nádech a výdech. Pohled do jednoho bodu, nádech a výdech. Maličku rozpustíme ruce nahoru, překřížíme chodidla, takže maličky jsou vedle sebe, zvedneme paty od podložky a jenom se přetočíme na druhou stranu Tadásána. S nádechem paže nahoru ke stropu, s výdechem klesáme dolů, hluboký předklon. Pojďme několik krůčků směrem vpřed. Prkno, nádech, váha dopředu, výdech, chaturanga.
Nádech, pes hlavou nahoru. A výdech, pes hlavou dolů. Nádech, levá noha nahoru ke stropu, třínohý pes. Výdech, dokročíme mezi dlaně. Vysoký výpad s nádechem. Klesneme maličko níž s výdechem. Nádech tady. Výdech, bojovník 2, pravá pata do podložky. Zůstáváme nízko, paže na úrovni našich ramen. Obrácený bojovník, levá ruka vzhůru, nádech. A výdech, levý loket na levé koleno. Pravá ruka míří podél ucha do dály. Nádech tady, otvíráme hrudník. Výdech, dlaně dolů do země. Překřížíme levé stehno přes pravé, zatlačíme do dlaní, sedáme do zádu, koleno k hrudníku, váha vpřed, prkno a výdech, pes hlavou dolů. Nádech, zvedneme paty od podložky, krčíme kolena, pohled vpřed, výdech, krok nebo skok na začátek podložky. Nádech, rovná záda a výdech, hluboký předklon. S nádechem jdeme do židle, pokrčíme kolena, zvedáme paže. Váha do pravého chodidla, přitáhneme levé koleno k hrudníku, překřížíme stehna, možná zachytíme prsty až za lítko, klidně můžeme nechat volné, sedáme nízko, levý loket dolů, pravý loket do něj, stočíme ruce, zkusíme chytit dlaně, držíme balanc 2, nádech, plná pozice orla, výdech, nádech, ještě jeden. A výdech, uvolníme, necháme překřížené nohy, maličky vedle sebe. Nádech, dlouhé ruce. Přecházíme na špičky a jenom se otočíme na druhou stranu. Tadásána. Dáme si to ještě jednou, něco maličko pozměníme. Pojďme, nádech, ruce nahoru. A výdech, hluboký předklon. Jdeme dlaněma vpřed. Do prkna s nádechem, váha dopředu, výdech, čaturanga, jakákoliv varianta, klidně kolena v zemi. Nádech, pes hlavou nahoru. Výdech, pes hlavou dolů. Pravá noha ke stropu, třínohý pes. Výdech, došlápneme mezi dlaně, páže vzhůru, nádech. A s výdechem pojďme stáhnout levý loket dolů, zasadit do něj ten pravý, stočit ruce. Nádech, lokty nahoru, jemný hrudní zákon. Výdech, dotkneme se lokty předního kolene. Ještě 2, nádech. A výdech. Jeden poslední nádech nahoru. A výdech. Nádech, rozpleteme ruce, vysoký výpad. Výdech, bojovník 2. Nádech, obrácený bojovník, pravá ruka vzhůru. A výdech, pravá ruka na stehno, levá ruka podél ucha. Nádech tady. Výdech, zavíráme dlaně do podložky, překřížíme stehna, otlačíme se do zádu. Koleno k hrudníku, prkno, nádech. Výdech, pes hlavou dolů. Nádech, zvedneme paty od podložky, krčíme kolena, krok nebo skok mezi dlaně. Nádech, rovná záda. Výdech, hluboký předklon. Nádech, židle. Váha do levého chodidla. Zvedneme pravé koleno k hrudníku, překřížíme stehna, sedáme dolů. Tentokrát necháme spustit levou ruku dolů, pokrčíme oba 2 lokty a zkusíme chytit konečky prstů mezi lopatkama. Ale stále zůstáváme v orlovi. Super, ještě 2, nádech. Rovná záda, výdech. Možná jdeme maličko níž, nádech, ještě jeden. A výdech, uvolníme nohy, zůstávají překřížené, zvedneme paty, přetočíme se na druhou stranu. Tadásána, jeden nádech. A jeden výdech. Nádech, paže ke stropu. Výdech, hluboký předklon. Ručkujeme na začátek podložky, prkno s nádechem, váha dopředu, výdech, čaturanga. Nádech, pes hlavou nahoru. Výdech, pes hlavou dolů. Levá noha ke stropu, třínohý pes s nádechem. S výdechem došlápneme mezi dlaně. Nádech, páže nahoru ke stropu. Výdech, stáhneme pravý loket přes hrudník, zasadíme levý. Stočíme ruce, dlaně k sobě. Nádech, jemný hrudní záklon, lokty vysoko. Výdech, ťukneme lokty do předního kolene. Ještě 2, nádech. A výdech. Jeden poslední nádech nahoru.
A výdech dolů. Rozpleteme ruce, nádech, vysoký výpad, výdech, bojovník 2. Nádech, obrácený bojovník, levá ruka vzhůru. Výdech, levý loket na levé stehno, pravá ruka podél ucha. Dlouhá pravá strana těla, nádech. Výdech, dlaně dolů do země, překřížíme stehno, otlačíme se do zádu. Nádech, prkno koleno k hrudníku, váha vpřed a výdech, pés hlavou dolů. Nádech, zvedneme paty od podložky, pohled dopředu, krčíme kolena, krok nebo skok, mezi dlaně. Nádech, rovná záda, výdech, hluboký předklon. Sedáme do židle s nádechem. Váha do pravého chodidla, levé koleno k hrudníku, zůstáváme nízko a výdech, překřížíme. Pravá ruka padá dolů, krčíme lokty, zkusíme chytit konečky prstů mezi lopatkami. Srovnáme páteř, aby byla dlouhá, nádech a výdech. Ještě jeden poslední. A výdech. Rozpustíme ruce maličky vedle sebe, zvedáme paty, přetáčíme se. Poslední nádech, ruce nahoru. Poslední hluboký předklon, klesáme dolů. Zručkujeme až do prkna. Tentokrát se snížíme úplně až dolů, váha dopředu a pak jdeme pomaličku na 4, 3, 2, 1. Dolehneme dolů. Pojďme poslat lokty přímo pod ramena, předloktí dlaně pevně v podložce, pohled dopředu. Chceme ty lokty tlačit dolů do země a pak do zádu, takže jako kdyby jsme se chtěli klouzat po podložce hrudníkem vpřed. Nádech. A výdech. Nádech, ještě jeden tady. A výdech, pomaličku uvolníme. Otlačíme se do spícího dítěte. Jíždě na paty, čelo v podložce. S nádechem se vyrolujeme do sedu na paty. Najděte svoji cestu až do klasického sedu. Jdeme protáhnout pravou nohu dopředu. Levé chodidlo na vnitřní stranu pravého stehna. Koleno tlačíme ven. Nádech, vytáhneme ruce nahoru. Sedací kosti jsou obě dvě v podložce. A s výdechem předklon k pravé noze. Předklon děláme z boku dopředu za hrudníkem. Nechceme se tam takhle ohybat, ale hezky dlouhá páteř, dokud to jde, a pak s výdechem povolíme. Možná dostaneme čelo na stehno, na koleno. No, zůstáváme tam, kde nám to tělo dovolí. Poslední nádech a výdech. Pomaličku se vyrolujeme do sedu, vyměníme strany, levou nohu protáhneme. Pravé chodidlo na vnitřní stranu, koleno do strany, nádech, vytáhneme se vzhůru a s výdechem zase za srdcem, hrudník jako první, klesáme dolů, výdech. S nádechem povolíme, jdeme do sedu. Pojďme pomaličku najít vlastní cestu až do lehu přes kulatá záda, pokrčená kolena. To je přitáhnout k hrudníku a pak obě dvě kolena spolu necháváme spadnout do levé strany. Otvíráme pravou paži do svícnu a pohled za ní. Rotace v páteři. Nádech, vrátíme se na střed. A výdech to samé do druhé strany. Kolena padají doprava, levá ruka se otvírá a pohled za ní. Nádech, střed, kolena k hrudníku. Pojďme obejmout a přitáhnout čelo ke kolenům. Naposledy zatnout všechny svaly, které v těle máme. Nádech a s výdechem rozpustíme paže, nohy, záda, hlavu. Každou jednu část těla dolů, do země. Šavásána.
zůstaňte ve své závěrečné relaxaci, jak jen dlouho potřebujete. Ode mě je to pro dnešní lekci všechno. Já moc děkuji, že jste se mnou dneska praktikovali a budu se těšit zase u dalšího videa. Namaste.